Čau, moje jméno je Martin a možná mě znáš jako realitního makléře. Já ale nejsem jenom realitní makléř, já jsem taky marketér. Nedávno jsem pořádal několik školení, jmenovalo se to Real Estate Marketing Tour a například v našem posledním termínu školení bylo více než 120 kvalitních realitních makléřů a finančních poradců a tyhle ty makléře a finanční poradce já jsem učil marketing. Ukazoval jsem jim, jak používat sociální sítě a web k tomu, aby získávali víc zákazníků a vydělávali víc peněz. Podívej se na některé videoreference obchodníků a podívej se na to, co řekli o našem školení. Dělám to 10 let a co tady jsem jako viděl, jakoby jsem fakt z toho nadšený a myslím si, že 90% bohužel věcí nepoužívám a myslím si, pokud bych aspoň, já nevím, 20% z toho používal, tak se můžu posunout. Za mě jedno z nejlepších školení, které jsem v letošním roce viděla. Moje krédo, odnes si z každého semináře aspoň jednu novou věc. Tady byla mnohonásobně překročená, tady bylo, tak se přivezlo x různých věcí. Školení bych 100% doporučil každému, kdo se chce rozvíjet v online světě. Pro mě asi takovou nejdůležitější kapitolou byl YouTube, kde vím, že je to pro mě zatím úplně pole neoraný a vidím v tom velký potenciál. Myslím, že po odborné stránce určitě nejlepší školení, na které jsem byl. Podle mě svět se změnil. Když v dnešní době lidi vyhledávají informace, jak myslíš, že hledají? Myslíš si, že vezmou tu svou knížku z knihovny a začnou listovat a hledat tam, kdy se někdo narodil, kdy někdo zemřel a kdo je nejlepší? Ne, podle mě je to už úplně všechno jinak. Lidi hledají ty informace na internetu. Oni se podívají na Google, oni se podívají na Facebook, oni se podívají na YouTube a tamhle nachází ty informace. Podle mě je hrozně důležitý, pokud chceš v dnešní době jako obchodník uspět, aby strategicky využíval sociální sítě a web. Já bych tě tímhletím rád pozval na můj nový formát školení a je to školení Marketing pro obchodníky. Pokud seš obchodník a prodáváš jakoukoliv službu nebo jakýkoliv produkt, tak tohleto školení je jako šitý na míru právě pro tebe. Je důležitý, co lidi o tobě najdou na internetu. Nemusíš prodávat nejvíc nemovitostí nebo nejvíc aut ve svém městě. Je důležitý, aby si tohleto lidi o tobě díky internetu mysleli. Chci tě naučit stát se online expertem ve svém odvětví. Ale k tomuhle musíš strategicky využívat sociální sítě a využívat web. Takže přijdi na moje nové školení Marketing pro obchodníky a já ti ukážu, jak díky internetu vydělávat víc peněz a mít víc zákazníků. Těším se na tebe.